tady u nás líbí v naše vinárně a jaký máš pocity z toho? No jakoby já do vaší vinárny chodím už pravidelně. Od té doby, co jste ji otevřeli, a právě proto, že jste ji zaměřili úplně jinak, než jsou všechny vinárny, ale máte ji spojenou s uměním, takže pravidelně se tady konají vernisáže známých lidí z Brna. A je to vždycky takové milé a příjemné setkání se všemi těmi bardy v tom uměleckém Brně. Takže dneska je to Anička Pecková, její výstava fotografií k 21. srpnu 68. Všichni víme, o co jde, takže já jsem ráda, že se to uskutečnilo a že dneska už můžeme veřejně říct, co chceme, že? Takže to je to nejlepší, co nás mohlo potkat po sametu. A co myslíš, taková ta radová demokracie a svoboda se uskutečnila a stálo to za to prostě ta revoluce, nebo jaký máš ty pocity z té naše současné demokracie? No prosím tě, já si myslím, že největší demokracie byla přímo ty 2-3 roky po sametu. Ale v dnešní době si myslím, že se zase hrneme zpátky jakoby k nějakému tomu, ale novodobému komunismu, bych řekla. Já nevím, je to jenom dojem, jo, protože já moc nerozlišuju, jestli jsme pod armádou ruskou, anebo teď americkou, pořád jsme pod armádou, takže tady nevidím změnu, jo. A proč to říkám? Protože teď tady budou nějaké cvičení asi 17 vojsk ze 17 států NATO, takže je to jedno, jestli jsme pod NATO nebo Varšavská smlouva, já to dávám prostě na nějakou rovinu, jo, protože vždycky je to nadvláda někoho, no. Jo, já teďko ještě jako změním úplně jako do jiného soudku. Ne. Jsem xenofob, fašista, ne. Já nevím, co ještě, jo. Ne. Já teďko změním úplně k jinému soudku. Jsi zvyklá, že vždycky ty pokládáš otázky a ty seš jako u toho mikrofonu. Jaký máš pocity, že tobě pokládají otázky? No, překvapil jsi mě, protože teď jsem měla pokládat otázky já, jak vůbec vznikl ten nápad, že jste tady založili s Indrou Kepertem a ty to víno art a ty jsi teda mě vyrval rychle mikrofon a vznikl tenhle rozhovor, jo, takže... No. Tak jako samozřejmě můžeme ti ten mikrofon předat a samozřejmě můžeš jako pokládat otázky a my bychom si velice mile rádi jakoby odpovídali, ale jakoby samozřejmě... Počkej, já bych ještě chtěla něco říct, jsme k tomu překvapení, takže jako přátelé, pokud máte rádi překvapení, úžasné pohodové lidi, kteří prostě řeší demokracii v klidu, protože my si tady nenadáváme kvůli názorům a podobně, no tak prostě přijďte do Vína Art. A tady se vždycky pobavíte a vždycky to skončí perfektní nějakou muzikou, která tady hraje, tancem, zpěvem, vínem a radostí. A radost v životě je důležitá, ať je jakákoliv nastolená, nevím, garnitura nebo co, jo? Jasně. Dobře, tak tě děkuju, že prostě seš naším příznivcem a samozřejmě vždycky tě milé rádi vidíme tady. Doufejme, že vydržíme tady i nadále a budeme sloužit ne národu, ale našim přátelům, aby si prostě tady bavili. No. Takže rádi tě vždycky tady uvidíme a ostatní taky. Přátelé, děkuji moc za pozvání. Přátelé, tak choďte za náma, nápad je dobrý, místo je dobré, ale čekáme vás, takže stavte se.